OK, takže tohle je náš, nevím kolikátý, pokud nepočítám tamten, tak je to třetí stream. Pokud jste neviděli tamten, tak už jsem ho aj zablokoval. To jako doporučuji se na něho nedívat, protože to bylo fakt odporný. Joši, a teďka si zahrajeme GTA 5 v onlineu. A se mnou je tady Dario. Čau. Pak nějaký kyníček Pavlíček. Ahoj. A co ty, a ještě nějaký Viktor CZ2, který má druhý level. Jej. Dobře, už třetí, no, jak jsem se trošku seknul. Já vyskočím. Ne, nevyskakujte. A co chcete udělat, jako? Pozdě. Jej, lítím. Já se točím ve vzduchu. Hej, kdybyste neviděli můj skin, tak mám takový sexy gačky. Hej, Dario, já zkusím vyletět co nejvíš. Ups. Ne, pojď na main event, jo. No však jo. Hej, ty vole, mě teďka někdo volá. Jako na mobil? Ne, normálně na Skype. Kdo? Ne. Hej, hoši, tak vylejte na main event. Hele, hoši, teďka se jdu podívat, jo. Ježiš, Ervin! Co mám dělat? Ne. No, mám někam letět, nebo co budeme teda dělat? Půjdeme na letiště. Počkej, Pavle, půjdeme tam spolu. Já jsem na letišti. Za tohle se vám omlouvám, protože Ervin je takovej nevchápavej kretén. Že to ani snad kurva možný není. Ty vole, když nemá GTAčko, tak ať se sem nesere, kde by ho měl, řeknu půl slova. A teďka máme misi přestát na Maze Bank. Dobrá, chvíli trvat. Pavle, mám na tebe jeden dotaz, proč máš tak rozplaclou hlavu? GTAčku, nebo kde? Ne, v reálu! V reálu, v reálu! Co to má znamená? Pane bože. Tak já jsem se teďka podívala. Jo, když tak omluvte Pavla, on ani neví, co je to varle. Jo, on je takovej trošku divnej kluči, vím. No. A je co je to varle? To je vyznávač maminky, no. Že jo, omluvte. Co je to varle, Pavle? To, co je pod penisem. Kyníček Pavlíček neví ani, co je to. Co je pod nosem? Ne. Kyníček Pavlíček ani neví, co je to ten nos, vole. Neber si to vážně, jen to si někdy udělal. Au, au! Pojď. Je tady něco normálního na tom letišti, nějaký třeba vrtulník? Upsor. Já jsem chtěl skočit na main bank s padákem. Asi tak není jenom tady ta. Tak vysvětli nám, co budeme dělat na toto streamu? Hodiny! Já jsem na main banku! OK. A budeme na konci streamu hrát aj nějaký minihry? Jo. Hele, hoši, já jdu skočit s padákem. Právě jsem zjistil, že tě vrtule může rasekat. Wow! Tak to zjistil brzo! To chce potlesk, hoši, pojďte, 3, 2, 1. Nemůžu, letím padákem! Ne, koníček padá! Je to kuba jen za kubou. A tak nejdu. Já se jdu koupit co nejvíc nábojů. Hej, hej holky, pojďte se raz. Sraz tohle. Na letišti. Ne, nechce se mi. Hej, holčino, drž hubu. Jo. Udar, Viktor. Holky, bezvad na větší piče na světě. Já. Yeah. To jsme věděli. Se dalo čekat. Jaký pamiš tady. Zapte všechno, co má v názvu Pameš, jo? Dám vám úkol, kdo má GTAčko? Hej! Kdo mě zase volal? Pameš. Ne, já jsem tady s váma. Vyprcališ. Jdem vyprankolovat Ervina, ne?
Můžeme, no. Jo, můžeme na streamu. Skype, ty vole. Ne, já mu zavolám přes mobil, ale dejte mi na něj číslo. Tady, ty máš, ne? Myslím, že mám, ale nevím. Tak mu to napiš na Skype Viktorovi. Ne, ať prankuj ty vole. Buď ty, Kubo, nebo já, protože nikdo jiný to neumí. No jasné. Typu, chceme money. Kam zdrháš, kam zdrháš? Kam zdrhej? Dostaneš chvilku do prdele. Hej, kde ten týpek v tom na... Hej, kamo, ale zase šinu, že sakra plná. Nedal mi ty mini hry? Nebo tady chcete dělat... nevím co. Je, hele, hoši, mě to jedno. Já bych dělal jenom hovadiny, protože se s tím chci seznámit, jo, lidi, já to kde tačku. Jo, má ho jen týden, snad, a je level 3. A hraje Everyday. Hraju ho od včerejška, problém. No co? Takže no, jako, zatím ani neví, jak se střílí, jo. Vůbec. Hej, počkejte, přidejte Ervina do skupiny. Zkusím ho nějak vyprankovat. Já ne, vyprankoval, já na něj budu hřovat, ať jde na GTAčko, i když ho nemá. Jo. A ne, pojď na něho všichni takhle hřovat. Ne, tak ty vole, vy to neubíte. Ne, se mluví na streamu. Jenom já. Okej. Ne, ty to zkazíš, Viktore, tím jsi tady. Nesmíš to zkazit, ale Viktore. Pohodě, já se budu snažit. Daj tady já, Viktor. Hej, Ervine. Ervine. Spervine. To už vždycky zabírá. Sperbank. Ej, ty retard jeden. Kretene, pojď sem, vole! Pojď sem ti říkám! Oh, já jsem se svítnul. Ty debile jeden! Pojď sem, vole, koze! Ervin, ty píčo malá! Přestaň na nás, kurvě, jaké víš, vole, a pojď sem! Uvědomí, teď hned si kup GTAčko, děj, pojď sem, vole. To vody do přečkolu schytáš, vole, já tě zabiju, vole. Kuráku, vole. Ale hoši, já si přejmenovat ten starý. Jak je pojmenovaný? No, právě, že nevím. Čuráku, dělej, vole, pojď sem, ti říš. Já ho tady ani ještě nemám. Hele, hoši, já to přejmenuji až pak, já to teďka sedu, já ho tady ještě nemám. Au, policajti, vole. Hoši, já si tady stream nemám. Ty streamujem vůbec. Já si streamujem. Jo, streamujem, OBS-ku má červený knoflík. Takže streamujem. A takže nebudeme hrát teďka minihry. Ty zabil nějaký Ellie mini. Hoši, tak já ho zabil. Jo, nebudem. Ne. Takže nebudem teďka rád minihry. Ne. Chci nějak přidat Ervina. Tak mám ho přidat. Dej ho, já budu kalit. Ale kdo tady bombarduje uši? Ježiš, on mě zavolil ten Ripple. Kdo? Okay, chci jít na nějaký prázdný server, kde by to šlo. Tak pojďte na mě, já jsem úplně na prázdný. Ok, tak všichni pojďte na Daria. A jak to dělá? Dáš friends. Já nemám Daria ve friendech. Tak se joineš na mě. Okej. Okay. Ervine. Hej, Ervine. No. Ervine, kurva, pojď na to GTAčko. Já nemám GTAčko, vole. Tak pojď sem, vole, dělej pojď na GTA. Říkám ti, pojď sem, vole.
Odpoj se z toho skurveného Rocket League, vole. Kup si GTAčko, pojď sem ty debile jeden. Táhni sem, vole. Dělej, vole. Pojď sem, vole, ti rozdrtím hubu, vole, před školou. Pojď sem, vole. On to típnul, vole. To si děláš prdel. Dobrý. Wow, to miš promluvil. Hej, tohle. Jste na mě už, jo? Hej, sexy gačko, jak se k tomu mám připojit? Dáš friend, dáš... Dáš to friend? Escape. Proč si pořád ze mě děláte srandu, kdy mě to vysvětlíte? Escape, nahoře dáš friends. Až budeš vidět, co je to varle. Co? Proč? No. Pavle, tak co je to varle? A potom si se s tebe přestanem dělat prdel, tak? A game, jo? Co je to varle? Já tady mám rodiče, tak toho nech. A jako, ty si na myslíš, co slouží? Na to, aby Pavel měl dítě. No takže Dario, super, streamuješ s náma a Pavle, další kontrolní otázka. Na co slouží penis? Na vykonávání své potřeby. Ne? To slouží prdel. Na to, aby se zbystral, kurva. Pořádně. Hej ty, Viliš, nebo Pamíš, nebo jak se jmenuješ. No. A víš, na to slouží mozek. Cože? Víš, na to slouží mozek. Napřejmě. Fakt, já jsem myslel, že na to slouží penis. Ne, nevíš. Co, nechte. Už bych měl být na to větko. Hej, kámo, my na tomhle streamu neděláme, my na tomhle streamu děláme na prostý hovno. No co, ale to bylo. Hej lidi, tak takhle nějak vypadá každý hovor ze Skypeu, který natáčíme. Ale my zatím nenatáčeli jsme ani jeden hovor. No ne, jakože natáčíme, ale jakože co děláme za hovadě, takhle to asi všechno vypadá. Včera jsme trolili ještě hráče v Rocket League. Z čeho je ten stream nepovedený? Kousek GTAčka, kousek toho, no. Trvá to 43 minut a původně jsem z toho chtěla točit tom video. Ale bohužel jsem špatně zmáčkl. Prostě nahrává hní a tak. Takže jako... Tady srazím nějakou ženskou. Tak, tak. Nepůjdeme teda na nějaký minihry. Proč tam řekl, že to penis? No on řekl na vykonávání potřeby. To je a pravda z No. To je pravda, leda Pala a Pavel si vykonávají potřebu, vole. Viktor vykonává potřebu každý den. No já vím, ale já neseru pérem, vole. Ne, Viktor nemá. Ne, problém je, že... Ale bože, to už se tak zvrhlo toto. Na co? Tak Pavle, na co slouží sperma? Jono, Kiko napsal do chatu, co je, dejte normální video, anebo ten stream udělejte dobře plus. Já říkal, že to je kravina tady dělat hovadiny. Hej, ne. Co je? Wow, odemčil si mi nightstick, omg. Jdem na ty minihry. Nejdem na minihry, jdem dělat hovadiny. Jdem na ty minihry a držte huby. Jo, fajn, ale už jsem se připojil na Kubu. Jo, připojil. Viktor, mi se to ještě musí načít počítači. Hej, dáme tam ty insurge, víš co? RPG versus... RPG versus tamto, to jsem se hrál včera. Jak se to mám připojit, problém? To je, já to nemá. Já ti to pošlu přes mobil. Stáhnutý. To jsme hráli včera, to mám já. Stáhnout. No to nevadí, tak Pavel, Kuba bude host. Tak Kubo, založíš to.
A neříkej mi prosím tím jmením. Jo, děkuju. Jo. Pavel. Ty řekl jménem. On řekl pak ještě Kuba, a víš co. Řekl to. Voldemort. Jak si jmení se nesmí říkat, tak Voldemortovo jméno. Voldemort. Já to založím. Ne, já už to dělám, Jo. A ty máš s těma bombama, ne? Jak se hážou? Ne. Ne. Já jich mám víc. Aha, tak. Ale jsem zapomněl. Já jsem tam, jdu tam. A teďka mám dát mobil. Správně. Ne, že nesvůj, dá. Job, please. Jo. A přijmeš to. A ty klikneš enter vlastně. Tam? Ne, počkej, ještě to nevíme. Mně to nejde se tam připojit. Ježiš, Pavlovi nic nejde dneska. Nejde mu říct ani co, na co slouží sperma. Pavle, sperma je taková bílá tekutina. Když si na stůl mlíko, a tak nějak vypadá sperma. Jo. Nebo aspoň normální. Ale já to vím, ale nechci to říkat moc. Nevím, jak je to u Pavla. Je tak, že Pavel honí. Pošlete mi invite. To, že honíš, tak chci vidět, vole, to bude, budeš honit nohou. Já ho nějak taky nohou, to je lepší. Ty magnuty. Tohle neho nějak. Jsou starce s masami nejda jen tak. Ty vole, já nemůžu. To se nehodí na stream. Na co? To se nehodí na stream. To se nehodí na stream. Jak honíš, to se tam hodí. Tak honíš nohou nebo rukou? Hej, tento stream byl zablokovaný. Ne, já vím, to nejde. Hej, ale fakt. Hej, jako fakt vylíš, tak čím honíš? Daro, nesmíš se měnit auto, jo? Jo, můžeš. Ne. Tak pojďme na nějaký ty minihry. Jdeme na minihry. No, a vy už jste na minihra? Jo, tak jako mě to našlo fail to download, mě to napsalo. A nesmíš měnit auto, Dario, ale. No, já si jen dávám otočku. Můžu ne. Já restartuju GTAčko, mě zase vytuhou GTA. Není, nemůžeš. Právě, že pak to... Pak to bude strašně moc OP pro tebe. Já si jdu zahrát s nějakým Martinem, který mi to napsal. Ale ty mě zase smíš zabíjet, když jsem žel na zemi. To je strašně opět tak. Joši, já se chvíli mutnu, jo? A za chvíli jsem tady. Tak. Můžu se měnit auto, to je potom zbytečný, co když mi potom nebude už jet? Potřebuji vykonat potřebu penisem, víte co? Ty bys to uměl aspoň, že? Já neseru penisem. Hej, Pavle, ty fakt jako sereš penisem, jo? Ne. Vyhrál jsem Kuba se samozřejmě. A nemůžu, ty vole, z vás. Počkej, takže se smí měnit auta nebo ne, když jsem já je teď... Kubo, myslíš, že se to hodí na stream? No jasně, aspoň je to humorný. Ale fakt, Pavle, mě by fakt zajímalo, čím, no víš co. Jako jestli rukou, nebo fakt nohou. Ono hodí čelem možná. Ale on ani nehodí, on jenom líže, on se líže třeba kolenem. On nemá jazyk, on má koleno místo jazyka. Ty vole. Hej, Jakubu, takže si nesmíš měnit auto, jo? Tak já. A to, já jsem si ho taky neměnil. Já jsem skoro spadnu. Lížu Pavla každý den. Skoro jsem. No, ty hova dovole, ty lížeš papír místo péra. Je tak, já se za chvíli ozvu, jo, tak zatím. Ty
Oh shit. Jsem nemusel nic dělat. Já vím. Jo, vezmeš to, to tady nebude humorný, ale trošku seriózní, ale zase to bude... Bude to méně srandovní, ale seriózní. Výhoda, ale nevýhoda. Jo. Ale nejlepší bylo, jak Pavel říkal, ale já vím, jak to vypadá, a Viktor, jo, nehoní. Getty, good night. Tak jo, budu, kámo, zase si nebudu měnit auta. Ale to auto vypadá jako z té jedné strany, jakoby... Jedno. Jako pali? Ne. Jakoby on má jakoby jak tu kůži krokodýla, víš to? No jasně. Jo. A jsem v prdeli. Nemůžeme někdy natočit normální video? S tebou ne. Já vím, jak to vypadá. Ne, já jsem řekl, já vím, co to je. No tak co to je? Co to je, Pavle? Když jsem jeden na streamu, tak vám to řeknu. Ne, ne. Stream nehodí. Hodí. Hodí. Hovní. Hovní. Pavel si pořád jako hovní. Víte, jak to myslím, a hodí taky. Jestli... proč jsem prohrál? Mě to vyhodilo. Na koho budete končit? Já už mám znovu zjištěný GTAčko, mě vytuhlo. Počkej, takže jsem vyhrál. Ne, já jsem vyhrál. To nastalo, že jsem winner. A to by to spadlo, ne? No mě to napsalo, že job failed. Tak já dám replay. A napojím tě sem. Tak aspoň budeme mít dva hrát, jako největší profici ze streamu. Ne, já bych dal to, odpoj se z toho a dáme nějaký race, jo. A počkáme na Viktora. Ježíš, race mi nejdou. Ty můžeš vydat ten stream. No já vím. Pavle, tak co to znamená hodit? Co to dělá? Musíš ukojit svoji potřebu. Ukojit prostě. Máš prostě... Tipo, jestli to se bude Starboy, tak ať nám napíše do chatu, co to znamená. Co to znamená? Aha. Teď to neví Pavel a my taky ne. Musí nám někdo pomoct, chápeš? Hej, tenhle stream se úplně zvrhlal, to je jedno, je to srandovní. Já bys ho dát 18+. No vole, tebe dám 18+. Na tebe se dívat to chcelo jenom silnej žaludek. Chudák Pavel. No a chudák spermo. Tak dalo si rejsi. Jo. A i pošli Pavlovi. Kubo, David, dej nějaký rejs, který jsme nedělali včera, jo. Pavle, čemu se tam směješ svýmu malýmu vyhudrátorovi? Svýmu malýmu. Já mám malý. To je normální, tak. Já mám malý. Tak Pavle, tak se ho vyfoť a pašeme ho. Kuba je úchyl. Ne, já nejsem úchyl. Ale seš. Ne. Ty jenom říkáš, že ho nemáš malýho, tak mě to zajímá. Hej, Kulo, kde mi to pošleš? Počkej, teďka to jdu založit. Musíš se všechno vždycky zvrhnout. No tak když seš tady, ty tak jo. A proč si pořád vlastně ze mě děláte srandu? Neděláme. Tohle je seriózní stream, prosím tě. No je to tak nepřipadá.
No, ty, no, ma, nepřipadá ti to, no, protože neumí, neznáš randu. Mami, a co je to varle? Už to založil, Kuba. Jo, teďka to založil. Mami, já chci robotka do postele. Tak mě pošlete invite. Já chci robotka. Já chci... Já pošli chci... mě invite pak. Jo. Mě taky pošli invite tikete. By mě to mělo jet. Jsem restartoval getáčko. Ježišmarja. Já nevím. Máš to tam, Dario. Jo no, poslal jsi to právě teď nejlepšímu profíkovi na světě. A já to tam ještě nemám. Už se tam někdo napsal do chatu Del Perro. Epic 8 Valorant Hops, aha, ok. Dívá se někdo na stream? Jako já to nevidím. Kolik lidí? Nevím, nějak 7. Tak to je nice, jako. Ne, já si v prdele, já nevím. Dobrý rap, tom, Radio Los Santos, to hnedka vypůjdu. Už to přijmeš? Já to nemůžu přijmout, mě to zase píše. Nube! Ale já za to nemůžu, že mě nejde getáčko. Tyle, když máš místo Lukfero. Co? Když myš ovládáš pérem, tak se nedím. Ježiši, hor, nech toho chudáka. Jen nenech táč se poperou. A ty jsi Kuba je prej nular, oh. To dáme si stejný auto. To dementi. Stejný auto si dáme, dáme, tak... To je 20. Ale si dáme X proto, X proto. Ne, X proto se nehodí, dej si té 20. Mám. Nice. A dej rade. Izep. Del Perro. Del Perro. Hej, nenatáčelo to porty. Ne. Tohle ne. Kam to právě teďka budem jet? No, tady se musíš pořádně rozjet, jo, tak bacha. Jo, jasně. Ty jsi... Ty vole. Ty vole, co to je za auto, to X proto se strašně smykuje. Já jsem říkal, ať se nedáváš X proto. Teda ne X proto, to je 20. Oh, jsem v prdeli. Ty proč já vždycky, proč mi nikdy nejdou rejsy? A dřív mi šli vždycky. Dara, to, ne, to jenom neumíš ovládat tu T2-cu. Vole, co to je za auto? To je auto druhý světový, ne? Jak to jede? Ty vole, já jsem zase... já jsem v prdeli, ty vole. Počkej, na mě, budem to jet spolu, jo? Ne, dám si prdeli. Právě, že ne. A proč se to takhle jede jak píča úplná? Proč je to, co je tohle za debilní cestu? Ty to mě zabijte, ty vole, tohle je nejdebilnější rejs na světě. Proč jsi vybral takovou půl? Kdyby to aspoň mělo inteligentní nápad. Já jsem ale nevybral Paliho. Tak jako co? Ty vole, co to je za kravinu tohle? To není kravina. Právě jsem skoro spadl. Tady za chvilku už bude konec. Co? No a potom Valorantu je konec. Já pořád nechápu, proč ne. Já jo, proč jsi Míša Pajík? Teda proč jsi Pajík Plot, jo? Ale to je celkem dlouhej Valorant, jako. I'm back! Jo. Aha, to je takový skok, to jsem nevěděl! Právě. Ty skoku, tak co jdete dělat? No my teďka hrajeme, a potom dáme ně, asi ty instrugenja, nevím jak se to jmenuje, něco na já. Na instrugenja. Ne, tak já něco. Tak já si končím, mě, já nevím proč se mě hrozně seká GTAčko. Aha, guy. Ty jo, spadl z Kubo. Ty pamiš, buď tady ještě.
Stejně si ze mě děláte jenom srandu. Nebudeme. Pojď hrát, Pamiš. Ale... Já jsem babič... nefunguje GTAčko. Já jsem babič pustil kousek toho streamu, jak jsme tady roustili Pavla, ne? No, a ona se tomu jen tak začala smát. Kuda Pavel? Tvoje babička je úchyl. Sorry, Viktore, to jsem neřekl. A kolik to má kol, Kubo? 8. 8 kol? Teda ne, je to point to point. Či, takže ten, kdo dá první... Myslím si, že z té 12 to asi fakt nedáme. To nevadí, počkej. Já jsem tady taky. Protože ta 21 tohle fakt hrozná. Ale mapa je hrozná. Ne, ta mapa není zas tak těžká dát. A teď mi řekni jako, že jsem to neujel, jo? Udal jsi to? Skoro. Jsem první! Jo! Už ne. Jsem druhý. Hej, ne! Já se spadl na konci. OK, borec. Jo. Mě nejdou ty, jakoby, dropy. Mě jdou. Mě jdou, mě to jenom občas potom dropu sklouzne. Občas, nebo vždycky? Občas. Ale jako jo, ta je 20 není tak strašná. Že koná je celkem mají dobrá. Já mám tak kill kvapu? Ne, jako kill kvapu, já bych dal to Venichu Vendetta? Ne. Tam to, instrugenty, nebo co jsi to říkal s tím, jo? Jo. Prostě vás hlavně ne, kde se jezdí autem. Dobře. Jo. No však jo, tam střílíš. To byl dost celkem. Ne. Pamiš? No. Jo. Ne, kámo, já jsem skoro byl na checkpointu. Ty špaly se ženou snídá a... Tak Pavle, neodpoj se, aspoň si tady s náma budeš povídat. Jo, my si s tebe fakt prdel už dělat nebudeme. Ty špaly s hovnem snídá. Ne, no, to tak. Když pali hovno snídá. Tohle musíme pustit palimu. A vyznávám mu lásku ukrutnou. Když pali s hovnem snídá. Chycha chuchachy. Zase letím jak motýl. Když Míša Pali ho píchá. Ale ne, Pavle, nemyslíme tvýho bráku, myslíme tam to. Jo, myslíme! Míšovi šílenosti. Jasně. Když Pavel Míšu píchá. Myslíme Míšovi rakoviny CZ. Co? My jsme největší fandové Míšovi rakoviny CZ. Ano. Že Míšovo šílené. Musíme někde se... Hej hoši, jestli tenhle někdo si leduje, tak musíme vám říct, že musíme... Jestli má někdo číslo na Míšu, tak to napište potom do komentářů, my mu rádi zavoláme. Jo. Jo, bude to videjko. A krásno. No, to by ještě Kuba musel umět. Držu. Heslo, dočtu. No a co, tak si tak si možná nepamatuje jestlo od účtu, no, a co? Hej, Kubo, pošli mi ten sekurose. Od jakýho účtu? Od žádnýho, prosím tě. Od tvojí mámy, vole. Když Pali hovno píchá. Když Pavel Míšu píchá. To je nejlepší. Když Pali hovno snídá. Ne, to když to uvidí někdo, kdo zná Paliho, to bude naštvaný. No, nebo takhle prostě, když Pali Pavla snídá. Hej, tak to nejvíc tohle, co teď řekl. Jste taky magaři. Pali Pavla snídá.
Když Pavel, Pavel, když Pali Pavla píchá. Až koukám, že se gra šla nahoru, tak to když tak mluvte. Když Pali hovno snídá. Když Pavel Artíka snídá. To není vtipný, to není vtipný. Když Artur Pavla píchá. Já nevím, proč. Kdy, ne, když Pavel snídání píchá. Tak rabina, ty jo, neurážíme Pavla, chudák Pavel. OK. Když Pavel snídání... Pavle, máš varle? Ano. Ano? A kde je máš? A kde je máš? Pod nosem. A kde je máš? Kde si, care, sretan, baňák, je... Je tam nedoletěl, hoši! Co? Já jsem nedoletěl, já jsem myslel, že tam mám přistát. Pomá, jak tam došel? Mare, a slum se tam ty mimozemšťané. Super. Pavle, a kde je máš? Co je, tam pořád slyším, Pavle, a kde máš ty varle? Počka! Pavle, ale řekni mi, jak lyžuješ. Kdo tě to učil vůbec? Aťka mě učil lyžovat. A Viktora učila mamka. Ne, vole. Ne, tak tě učil. Jsi zdravý, jsi dobrý. Moje noha tě učila. Já vím. No, ona tady žeru jabka strašně dobrý stezka. Ty vole, proč to říkáš? Nadržený jabka. Když Pali jabko píchá. Halo, halo, zleta, baňa. Teď tvoje jak spadlo. Tam sedíte. Dal jsem třetí druh. Já bych mohl makat faxom, faxom, že tam jdou preko faxa. Hej, co ten mimozemšťan, vole? Minus, ove, úpe to minus, to ove, zima. Úpe, vole. Kluku, jsem na tebou. A jeb, já neznám. Jo, tati. Ajka, já neznám. Tak se nedá, znáš, možná. Ne, já jsem nedal ten poslední. Ha, ha. Oši, kdy to skončíte, jen tak pobíhám. Hej, já nevím, jak ono, to je celkem rozdělší. Já už se ani nesnažím, jak jsem rozesláte. Já jsem teďka na posledním byl a nedal jsem. Sra. No, tak já se chvíli pustím telefon, ne? Papule, pokryl mobil. Čujem já tebe, Lizla, ty mě nečuješ. Pozdravit družstvo tam, sve pa čujemo se. Když Pavel sám sebe píchá. Pozdrav, sám. Váži, hoši, hajde, sedno, čau. Mě chybělo teďka poslední, tam ten debilní hop. No, jasně chápu, ten debilní hop. Jak to dojde, malo, samo signál. Nemůžeš stopit, kážeš pauza. Moram píšat. Hej, pamíš, seš tady? Jo. Mimo jsem si ani odešli, hlásím. Jo! To je fakt strašný, když tady mám debilního mimozemšťana, tak co mám dělat jako? Píšu. To neplatí ten závod mě rušil debilní mimozemšťan. Končí! Já jsem to přežil. Hej hoši, jak si už jenom vydělat money nějak? No, minihrama vole, ty inteligente. Já už jsem se na to vzpomněl, Juggernaut. To je dobrý na peníze, no. A ty jsi taky dobrý, vole, na orgány rozprodat. Ej, Pavle, ty jsi blbej na sex. Ty jsi ještě blbý, ty vole, ty kocote. Pavel píchal s Pali, on Pali mi to říkal. A píchal s Pavlem. Jak si mě snaží zdravší dovolá, já sám se tomu směje. Kdo? Ty.
To je máma, vole. Hej, hey, Oši, už bych to asi nechal a šel bych dělat nějaké ty minihry. No však jo. Jak dlouho trvá ten stream? Tak se jukněte, protože já to nemám vůbec otevřený. Jo no, já se juknu. Protože Kuba to chce moc rád. Moc rád se juká. Jak palí zíká. Hej, nešuškej mě. Jedi, já mám říct takovou historku ze školy v přírodě, ne? Já to neříkej, jestli je to zprostě. Ne, není, tak jsme byli na škole v přírodě, ne, a kamarád, Adam se jmenuje, vylezl přes postele a začal tam jako šukat stůl nebo židli, nebo teď nevím, co to bylo, ne? A 40 minut to vysíláme už, přesně. A přišel tam palát a říká, nešuškej mě, nešuškej to. A nebo... Hej, kamo. Nebo další příhoda ze školy v přírodě, jo? Já jsem tam nebyl, vole. Ne, ve třetí třídě, nebo ve druhé, šel pane na záchod a spadla mu tam baterka do hajzlu. Jo. Hej, hoši, jděte na stream a půjdete si, někdo tam něco napsal. A kdo? A nejsem to já, nevím, jaký mám rád banánky. A co tam napsal? Odpověste mu vy nějak, něco s palátem, nepřečetl jsem to úplně. Viktora, odepiš. Mám rád banánky, čau, palát je kdo? Jo, to napsal. Jo, já jsem se tak, tam je to náš spolužák. Ne, napíše, ne, tak jako, já odpovím, jo. Je to retard, je vlastně to náš spolužák. Retardovaný spolužák, kterému spadla baterka na záchodu. A nebo my jsme hráli třeba na škole přírodě a jík. Karty, ne, a palát hrál s náma, ne, a Dario, ještě s jedním kámošem Ondrou, který už chodí jinam. No, už ho museli ne, přiřadit do speciální školy. Jo. Je moc chytrý nám, no. A pak ještě s Krištofem, toho znáte s Kikem, tak ti si vylezli na postel, ne? Já jsem spál, tam hrál karty. A oni začali prdět na podpaží. A já jsem na, já napala to jenom. Čí, které tam ten mám rád banánky ti odepsal, že jsi retard. Nemožný, protože... Jsem tam napsal. Nemožný, protože mám rád banánky, vole, to je jméno jak Žižovit a nevole někde z prdele a vysuší na to paní. Ty vole, neurážej ho, ty debile. To už mě uráží on. Ty jsi fakt, vole, retardovaný. Já vím, ale já to přiznám. Rozdíl od paláta. Hej, Hoši, pojďte vymýšlet nějaký story. Asi jo. Hoši, tady bych ukončil GTAčko a šel vymýšlet story. Jo no. Já tady jenom tak budu jezdit for fun, ať to trochu vypadá. Nějaký story. Jo, Viktor, on ti zas napsal ten banánek. Hej, Kubo, já chci zkusit toho Juggernauta, o čem to je? Víš to, banánek se... Co ti napsal? Ser na to, nebudeme se hádat, já tohle. Nevím, co jsi mi napsal, ale ser na to, banánek. Počkej, tak já to přečtu. Napsal ti. Dávám dislike, protože Viktor má černýho pípka. Wow. Takže máte dva dislikey tam teďka. Viktore, vypadni z toho videa! Ne, vole, nebudu. Kdo dal druhý dislike? Erwin. Nevím, prostě mě. Hej, Kubo, pojď toho Juggernauta, mě to fakt zajímá. Ne, já bych... Ne, banánek, jako tak sorry, ale nechci se hádat, ale vy jsi začal. Tak to mě zajímá, co teďka napadá, jak budu říkat banánek. Tak já nevím, co mám, já mám prak banánky, no. Ty mu říkáš banánek, to zní jako pedofilně. Čau banánku. Čau banánku, že? A ještě máme taky druhýho kluka retardovanýho ve třídě, jo. Jmenuje se prostě Artík, jo?
který strašně rád napodobuje Míšu. Takže jako další sranda taková pro nás. Jo, on tam, nebo třeba, pak máme ještě jednoho spolužáka, on se jmenuje Honza Velášek. Jo, zase on... ti napsal, počkej. On napsal. O, Viktore, proč si kokot máš rád kondomy? Ty jsi retard, Viktore. Co, vole? On tam napsal, Viktore, si kokot máš rád kondomy. Ale za jakou příchodí tam ještě musíš napsat, jestli se trefíš. Já jsem to chtěl říct, jako taky nevím, nevím přesně, jaký mám rád, ale jako jahodový pěkně voní. Takže Viktor to už zkoušel, jo. Ne, tak jako já jsem si třeba tohle... Počul od tačky! Jak si Martin z Bčka tohle koupil ty kondomy? Ne. Moje... Jako já jsem měl zápas ve volejbale a tam nakrášel týpek, který měl na hlavě kondom, jako jo. Třeba. Hm? Něco... Ne, tak co budem dělat, jo? Nezahrám Rocket League? No, ne. Hele, napište, jestli chcete Rocket League. Ne, plus ne. A ne, že by vy dva jste byli pořádem, my jsme tam jenom hráli, prostě jen tak for fun. Jo, jo. Jestli to chcete přepnout takhle, my bychom dali teďka Rocket League. Řekněte si, mě to úplně, ale úplně jedno, jo. Mě to baví úplně stejně, jo, takže... O, ten, o, mám rád banánky napsal, já chci Rocket League. OK, jdeme na Rocket League. Jo, tak... Mám to v tom případě já se loučím, to nemám. Tak to je ahoj, jedno. Doufám, že si užijete ahoj, zbytek streamu. Ahoj, Minecraft maniaci. GTA maniaci. A neberte to vážně, že si ze... to, co o mě říkali. Tak. Jo, Pavel je náš dobrý spolužák, s kterým ale chodíme jo, do školy. Ale jo, Pavel je to jen tak trošku... Pavel je nejvící ahoj. Říkák naší třídy, jo. Čau. Ahoj, Pali maniaci. Když Viktor s hovnem snídal. Viktore, tak my budeme hrát Rocket League a ty to tady budeš nádherně komentovat, jak tomu říká, nějakýma povídkama, jo? Hej, Kubo, tak mi dej sdílko. Hele, hoši, tak já přidám spervíka. Ale vole, dát... Já přidám Edvinka spervínka. Už to podle mě nezvedne. On se nás zleknul trošku, jakože jsme trošku na drogách. Jo, ty jsi chtěl to sdílko, že? Jo, a Pavle, můžeš tady zůstat klidně, můžeš si tady sama povídat. Když jsem ho viděl na Skypeu. Co to je? Oh, nice! Ještě jsem. Ervine, jdem hrát Rocket League. Rocket League? Můžu vám poslat ještě invite? Ne, já už jsem to poslal, My pořád streamujeme, když tak, my pořád streamujeme. Aha, tak, OK. Jo, zítra budu mít GTAčko. Bam. Oh my god, a já tady nebudu zítra. Teda pozítra. Jo, zítra jo, ale než lidi dostáhne, tak... Kdyby já nerozpadla s tí kompl. No, z části. Sorry, Ervin, ale to jsem musel využít. Takový, Ervin, ty máš to říkat, Viktore. Ty máš to říkat, ty se ti to laguje. To je jedno, ale aspoň se mi nerozpad. No, tak to ne. Kluci, čím se to mluvilo do hry? FKM. FKM, ale nebudem tam hello, povídat. Guys. Co? Ty vole, to jde o zvěna zas na streamu. Já jsem na bráchově, já jsem na bráchově počítači, protože brácha je pryč, takže já můžu konečně, protože můj mikrofon nefunguje. Ne, že bych nějaký měla, ale to nikdo neví. Ty vole, ten týpek ještě na... Epic, save, biačis. Ty vole, do mě naráží. Ježko! Já mám ježka! Jedu! Oh, ty jsi OPS bráň, Ervin je nejvíc OPS bráň, prostě v Rocket League. Já vím, já jsem nejlepší hráč, víš co? No, v ironii. Ne! Kluci, nenatáčíte teďka video, ne? Ne, my teďka streamujeme.
Jo, dobrý, jak, že by se zdal znova fail, víš co, že místo... Ale to bude vlastně zas video, jo, RV, to bude zas video vlastně nakonec. Jen to teďka živě a potom to bude video. Takže... No, Ervin to zas úplně blbě rozehraje. Já si vypnu GTAčko a budu teda komentíkovat. Páni, nebo můžeš sledovat YouTube, jak to je. Tak se, až se dívej na to sdílko. Hej, stačí to nahrát se před bránu, já mám, já mám vlastně, víš co, to co je dává... Co mu říká? Rukavici! Vyborně. Dobře, Dario. Já vím, Ale stejně mám víc pointů, jo, mám. Ne, nemám. Ježiš, no a co, pane bože? Hej, Ervine, a co, budeš mi za GTAčko? Hej, kluci, rukavice doporučuje 9 z 10 Ervinů. Co? Jako rukavici? Z Ervinů. Ej, Ervine, a co budeš mít za GTAčku? Budeš mít jenom kod nebo CDčka? Nevím, jo, CDčka. Já budu mít kod, já jsem měl kod a i CDčka. No taky. Já taky. Já jenom kod a i CDčka. Takže já už to úplně ukončím, tak ahoj. Ahoj, GTA maniaci. Zbytek večeru. Ahoj. Zbytek kama. No, já jsem to minul, okej. Okay. Karel Epic. Karel Epika. Oh, damn. Tohle my team is best, my team is good. Tohle nebyl zase tak strašný gol, když se podíváš. My team. My team dávat... My team dávat 5 korun na Steamu za Rocket League. Tak jestli... Nejdeš hlubu, ty vole, mluv normálně a ne jak cigán. Jako jestli chcete, tak můžu vymýšlet nějaký historky, no. Tak... Nevymýšlet, nějaký pravý, který se když tak stále. Však jo. No, tak třeba ještě něco ze školy v přírodě, jo. Tak říkej, jak jsi poslal... Jaký jsi novější? Ne, tak jako třeba... my jsme... Nás tam rozdělovali do týmu. A já jsem byl v týmu s Kikem. A... my jsme si měli vymyslet jméno, ne? A v tu dobu tu dobu jel tohle, to pečivo chleba 4 rohlíky, ne? My jsme tam navrhovali pořád něco s rohlíkama a trenér pak už toho měl dost, ne? Tak vlepil Krištofovi po hlavě. Aha, jo. Pozoroš, jako je to u naší brány. Jo, to byla nejvtipnější věc, co jsem nikdy slyšel, ty vole. Jo, no to ale je... Tohle historka nebyla vtipná. No právě, já vymyšlím jenom to. To jsem Kubovi nahrál teďka, jo. Oh shit, měl koupit. No vole, nechejte být vole z holkama v celém týmu z holek, vole. Víte, jak pojmenovali tým, vole? My jsme byli červení, vole, červená posádka, vole. To je taky tým. Červená posádka. No vole, víš co byl? Vole, víš co byl pokřik? Červený posádky jedou! Ne, pokřik byl ptačí tanec, akorát, že jsi tam říkal červená posádka vždycky. Ha! Vždycky prostě uděláš tu scénu a řekneš červená posádka. Ty jo, ale to by bylo celkem pěkné. Hej kluci, taky můžu dát góla, to co se Dario pokusil, můžu já dodělat. Už pozdě, už je to u naší brány. Hej ty vole! Ervin, jak ty kdybys to nevzal tou přílepkou, tak já jsem měl rukavicu a já jsem to tam punchl a ty jsi to ohnul tou přílepkou. Pozor, týpek. Tak sorry! Co? Bohní ho, tak, ty vole, hajzla. Sorry Kubo, já omylem, já neviděl, že máš přílepku. Ale ty jsi věděl, že mám přílepku, takže si to mohl čekat, ale já si to nemohl čekat. Ježiš, Viktor, tomuhle, Viktore, Kubo říkal, že hraje líp než já, tomuhle stvoření. Jo! Nahraný! To byla dokonalá nahrávka, vole, to, co jsem před chvílí předved. A to, co jsem já teďka předved, jako nebyla nahrávka? To byla dor... Hele, lidi, víte co? Já bych se tady taky asi rozloučil, jo? No, Viktor, ne. Jo, čau, nikdy jsme tě neměli rádi. Já jo. Jo, uvidíme se na lyžáku za 2 dny. Já, zavoláme si zítra ještě. Jo, no. Pozor, mám rukavici, takže... Bože, tam jedete, vy jedete na lyžák spolu. Jo, ze školou. Jo, dobře, Kuba. Profík, ne, ty vole.
Ej, skipněte to, nechci vidět, jak Kuba umí dobře dávat vlastně. Aha, dal to ten týpek. Ty vole, profesionál. Ne, chápu, co tady děláš. Ty hrajete s bulk, jakože s bulkem kamerou. Já se to přepínám. Já si to přepínám podle toho, jak to potřebuju, když si jednu provozu. Ne, kámo, já mám... Ježiš. Ty vole, proč se to odpančnuli? Kámo, bacha, já mám tornádo, já to sejvnu určitě. No ty vole, jsi takovej noob, že s tornádem nesejvneš ani hovno. No pojď, kámo, jsem po tím víc. Jo, I'll hit, dobře já, kámo, co? Hej, mám dalšího ježka, nechte to být! Bude to zítra volat? Vole, říkám, jak to necháš, ty kreténe! takový Huber, thanks. Nevím. Mě to vyplo. Yes. Co to je? Aha, Sparkless. Já mám Sparkless, jo. Erwin na to odpovědělo, takže jdem na my menu. Kolik dáme Rocket League? Tak 3 hry? Ještě, no. Nebo kolik chce. Kolik chcete, jako já můžu rád do kolika hodin chci. Ne, fuj. Bo vidíme jenom tvůj kurzor myši, ale... Co? Že vidím kurzor Kubovy myši, ale že nevidím obrazovku, plochu. To je nahamna. Jo, Dario, už jsi viděl tohohle smajlíka? Jo, toho mám taky, ten trapný. Kubo, co nám odáváš? Ty pojď standard plus. OK. Já si dám dolar. Ten je trapnej. Jo. Nejlepší je tam taková simulace Viktora. To je co? Jo, to je nejlepší. To je co? Co mám na anténě. To není simulace Viktora, to je simulace Palileota. To je jedno. Máš pravdu, tohle mi Viktora simuluje víc. Myslíš tu kozu? Jo. Aha. Teďka takové... Hej, tahle mapa je pěkná, tyjo. Jo no, vypadá taková zrenovovaně. Ktore, zůstaň tady, s tebou je prdel největší. Až ti prostě něco uslyšíš, co děláme v té hře, tak něco na to zkus vymyslet nějaký vtip nebo urážku. Ale ať to je vtip. Já jmenuji se Karel a mám rád vlaky, to je nejlepší, když to řekneš, to je hrozně vtipný, že jo, Kubo? Tak to řekne Viktor. Jmenuji se Karel, mám rád vlaky, what the fuck. Mě to od Viktora vždycky přijde vtipný úplně. No já ti to říkám, Viktor má takový hlas, jakože se mu každý začne hned smát. Když člověk umí roustit. No Viktor, takový ten týpek, který... Viktor je růže, všichni jsme to slyšeli, jo. Co? What the fuck? Jaký je roast? Já slyšel, že jsi řekl roast a roast je anglicky růže. Ne, ale říkala roast, vole. Jsi hluchej, kámo, ne, já jsem prdel. Vole, Erwin roastí, vole. Kámo, viděli jste toho Saltýho, jak tam profesionálně narazil. Asi jo, to. Vole. Artýho jsem neviděl. Ten Saltý. Musíš si někdy koupit tohle. Rocket League. Rocket League rýži, jak říká Kuba, nevím proč to. Díky, Dario, že jsi nesejvnul. No jasně, já jsem to měl savenout. Rocket Village? Jo, Rocket Village. Ty jsem skončil úplně na pipka. A je Erwin. Ty vole, naučte se savenovat, ty vole, potom se mnou hrajte. A drž hubu, nesním hubu. Tady dělám hovadiny v ženství. Ještě jak malý mimino. Ty vole, my bysme taky někdo mohli jet. No, protože neumím savenovat. Bacha! Tohle už nezvládnu. No jo, savenul jsem to, ale tohle předtím jsem už nemohl, tohle bylo na vás, ty neumíš savovat. Já nevím, kdo tady dává samý epic save, vole. Erwin. No, ten určitě. Já jsem profesionál, ty vole, já nevím, co děláš. Erwin hraje jak snílá cibule. Cibule, protože z cibule bolí oči. Kámo, vy byste se měli učit. Jsi profesionál jak Karel God, vole. No, Karel God je profesionál. Ve zpívání, vole. No, tak jo. Právě. Když Erwin hovno snídá a... Co děláš, Erwin?
Dobrý. Počkej, já to savenu. Hej, Erwin je profesionál jak Míša. Jeho velmi kvalitní tvorba, není že vůbec žádná rakovina. Hej, Erwine, proč si z té hry děláš prdel? Protože je to... Protože mě to baví. Jo no, hra je o srandě, a ne o nějaký trapný, já nevím, prostě... Vzorante, vrtulnice. Vzorante, co pinačka byla? No. Tu kapel. Ježu, máme na streamu 20 goše. Proč tohle nesejvnul, Kubo? Protože jsem Erwina, dělám si z té hry prdel. No, tohle je dobrá výmluva na toto. Já mám, ale... OK, teďka se jdu fakt snažit a jdu sejvovat, jak nejlíp umím, jo? Oba tak mám okay, já se jdu taky snažit, takže jdu nastřed bez boostu. Umládím tě baseballkou. Jo, dobře dáš, já jdu nastřed bez boostu. No, jo, kámo, nahraný úplně. Jo, fakt. Kámo, jo, bylo to jo, nahraný. Kámo, hele, jo, kámo, já se teď budu snažit, jo. Jo, kámo, hele, teďka vyskočím za míčem, vidíš, jak se to tak zrazilo. Když Pavel spalím pícha. Ne, chudák, chudák, co jsi? Chudák Minecraft maniák. No ale říkej Erwinovi, Erwin je na streamu, tomu to nebude vadit. Ale stejně to Erwinovi všichni už víme, že to dělá. Že to dělá rád se svou mámou. Takový mama, boží pane. Takový Erwin jenom, mama. Ale tohle byl safe, děláš si prd. Je takový jenom, mama, strž to do mene. Mama, srdč to do mě. To já nevím, jestli si tady říkáte. Viktore, jako neprodukuj tady svoje intimní hlášky, jo, v posteli. Intimní hlášky, vole. Dobrý, no, tak tenhle sex byl skoro úplně. Dobrý sex, viděl... ne? Ups. Kámo, no, já jsem no, si... Na rokýho, jo. Kdyby jo, jsi byl rok. Dobrý, Erwine. Rocket 2. Tohle se říká profit save, jo. Jako měl by se učit od Erwina. Měl by se učit od Erwina, vole. Jo, skilly jsou vážně z nejlepší. K nezahození. Jo. Ty vole, to jak... Kamo, první gól. GG boys, good game. Party boys. První gól a jediný gól. Ne, já jsem si dělal jen prdel, už tomu nebudem to radši tady jako nějak moc spamat. Hej kluci, ty čísla nic neznamenaj, ne? To je takový vedlejší efekt. Vážně, Erwine. Hej, Kubo, budeš tak dobrý, nebo kdo bude tak dobrý a řekne tam těm týpkům na tom, na... Já by byla... A v té hře prostě, že jsou píče. Česky. Jste píče hoši. No je to. To je tak těžký jako. Kdyby píča za 5 korun. Are you fucking idiots? No, cares? Ježiš, ne, na streamu ne, prosím. Vy bych černé píče. Já mám strčit vidlické do vase velká a nal. Erwine, nebuď Jolanda. Erwine, proč nejsi zbraně, ty umíš nejlíp sejvovat. Drž hubu, vole, ten tam sejvne, vole. Ten tam nesejvne, vole, nikdy by tam šel Tomáš, vole, do té brány. Pomalu. Tak já to ne, ne, už nikdy nezmiňujte žáky z naší třídy, možná se na to budou dívat a budou naštvaní. Neříkejte. Říkejte jim, budeme jim říkat krycí jména, budeme jim říkat třeba... A fosta prdka! Tak fajn, pamatujete Snorlaxe, jak to dělá. Jo, budeme říkat Snorlax, oni nebudou absolutně vidět, co to je. Tak nebo prostě spolužák. Pamatujete Snorlaxe, jak tohle? Jak stál v té bráně, když jsme hráli florbal v těláku. A já jsem tam naběhl s tímhle. S příliš chytrým klukem, který musel odejít na tohle, na větší školu, takhle na lepší školu. A... Počkej, nechal jsem to náhodou já, který tam střílel do té brány?
Ne, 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 to, já jsem tam byl s ním, ale s... Jo, my. No a... Nice, vyhráli jsme, easy win. Oh, easy win, man. Na. Tomáš tam lehl, vole, na zem. Ty číslo si nepočítaj, ne? Hej, neříkej mu ty, vole, jménem. Tak snorlax, no, já si to nezapamatuju prostě. Nekam pamatuju se pedobera. Jak jsme včera říkali, víš co? Tak kde je Rumble, Kuba? Ok. Světový Open. Kdyby jsme měli dobrýho hráče, třeba místo Ervina, třeba... Viktora. Pali. Jo, no, Viktora, to je dobrý příklad. Palibo. Tak třeba... třeba nejinteligentního kluka jmen, který začíná na P. Iča. Inda. Palibol! Neříkej mu Pali do prdele! Palibol, tak, prostě. Tak dobře no, tak Katrpí no. Dobře, Katrpí to je lepší. Tady vole, žábí jméno z Pokémon, bude to Palibol. Kluci, vidíte toho Benzoryho? Benzory? Co je s ním? Podívejte se na tu náhledovku, jo. Dobrý zubat. On je to zubat, který má trolky. To je Goldbat. To není Goldbat, to je Zubat. To je Goldbat. Hej. Kubovi poznávací skilly Pokémonů, ty vole. Hej, ty Ervine. Level úctyhodná vagína. Hej, Ervine. Ale tvoje mama je úctyhodná vagína, vole. To je pochvala, ne? Hej, mě pořád nějaký týpci portujou jak největší. No, neříkej, ty vole. Nejlepší urážka bez tebe. Hej, ty vole, ten Benzory. Trollface. Ej, o 6 rozloučím, tak čau. Ne. Jo. No! Ne. Fiafek, no. Ne. Čau, Viktore, doufám, že si užiješ po zbytek svého večera. Tento stream byl velmi kvalitní už od začátku a čau. Jo, a zítra si zavoláme doma ráno a čau. Jo, čau. Tento stream byl ústyhodný, jak vykrmená Paliho vagína. Ne, neříkejte sobě nějak divně, tyjo, říkejte, o, dobrý, Ervin, nebí ho. Jo, dobrý, jo, dobře, Kubo, ty vole, já tady lítám, vole. Ty vole, tak když mě tam, vole, zavazíte, až ducháte do mě, že? Nejmenovaná osoba zvaná T.A. Packu. Hej, já nebudu. Co? Já nechápu, co děláš, že můžeš toho Kubu na chvíli nechat jako. Zej snaží dávat gol a ty mu teďka řekl týpek, to je přece tvoje jméno. Já nejsem, počkej, co meleš, vole. Hej, kámo. To měl štěstí, že jsem tam byl, kámo. Ty vole, ne, kámo, já, spíš já, že jsem tam byl. Ne, já jsem to ubránil. Já jsem to ubránil. Ne, ale ne takhle, ty jsi to napálil skoro do gólu a ode mě si to odrazilo, chápeš? Ne, já jsem to pak lamem. Aha, fakt, tak to jsem si nevšiml teda. Kámo! To bylo zbytečný! Ach jo. Kámo, hele, teďka se na to podíváte, jak já... Suka blá! Rukýtr, jako vážně. Aha. Kluci, já myslím, že my můžeme jít do prdele. Jako proti Luky. Šanci. Máme šanci. Ale to je druhý nejlepší ocenění. A co je nejlepší ocenění? Myslím, že po liga hráčích nebo tak něco. Hráči z ligy, oni mají nějaký osobní ocenění nebo něco. Víte, že je tady rank. Víte, že jsou tady ranky. No právě. Hlavně, myslím, že... Týpek z České ligy má nejlepší rank a nejlepší všechno. A ještě má pod tím napsaný liga nebo něco, že je z ligy. Jo, že jsi Ervine z ligy. No to není možný, no. No, já to hraju profesionálně. Můj brácha je na to úplný noob. Vůbec tady nenahrál všechny tři levely. Ty vole, Benzory je noobka. Vypadni, týpku, hop, vidíš to, jak to tady pustím? Nakládat!
Nadajbaj to tomu mýtku. Před bránu mi noobové. No, no, úplně před bránu jsem to nenahrál, no. Protože no, jsem to... Tak... Kámo, a... oni se tím tlačí. Já jdu trošku pomáh, on má tohle, on má to. Dobře. Hej, vidíte ten nádherný asist? Vidíte ten nádherný asist? Ten týpek s tím, jak se tam snažil, víš co? Jedu. Ten týpek, ty vole, co tady mele, tohle je osobní stream, kámo. Hej, tohle, že je rukýtr, jo, to se mi moc nechce věřit. Prdele, nice. Co? Gají. Cože? Gají. Čum. A já jsem na to měl ještě pořád ten magnet. Ty seš noob. Ty seš takovej hajzl. A já za to nemůžu. Můžeš, existuješ. Počkej. No dobře, to není tvoje chyba, to je chyba tvých rodičů. Držu, bu vole. Chyba vole, vy... Klid. Kamo, bacha ty vole, já mám freeze. Já jsem profesionální hráč, hele. Žíráč. To je Kuba. Já to... Jo vole, jasně, skoro hovoří o všem. Nevím, kdo mi před chvílí vyžral gól, takže by to bylo úplně opačně. Ty vole, tak ten to dobře dal. A měl bych o hodně, měl bych o stovku víc než ty, kdybys nebyl noobská vyžírka. Já mám tohle, plus nechte to! Oni tě odpálili, enemíčka. Odpálili. Ten XX Angel XX. Kamo, Dario, já se tě... Benzory! Dobře. Dobře nejmenováno. A že by gol? Ne. Vidíte, mám to já, takže já jsem to tam odpálil. Já jsem to ale... Já, víš, že já jsem to taky... Víš, že já bych to taky úplně na polu sejmul. Ty vole, co to je? Já jsem měl magnet a on na to vůbec nepůsobil. Ty vole. Ty nube! Ty jsi mi to taky předtím vyšel. Ale to vole nebylo na schvál, chápeš, že já jsem měl už zaplej magnet? A to no, já jsem taky nevěděl, že to tam letí, já jsem tě vůbec neviděl. Ne vůbec, vole. No já jsem měl tu kameru, já jsem ten míč měl úplně na štělo ošlovaný, takže jsem to vůbec neví. Ty vole, horší výmluvu neznám! Není výmluva, to je můj život. Můj život je lež. Neměl ses narodit, ale narodil ses. Kurva. Když ty Apex snídá a... Máš neský. Počkej, mě to zajímá, to chci vidět. Hele. Jak to? On to... Počkej, já mám hnedka přísavku. No to myslíš, že stihne, že jo? Mám frstáč. Ale já Rare decal, mě zajímá, co to je. Odpojte se. Kámo, dobrý jsi? To je celkem dobrý, čumte, co mám na sobě. To mám taky, to je trapný. Ježišmarja. Ty vole, to je jenom můj názor, klidně si to nos. Co máš na sobě, ukaž. Oh nice, very rare rocket trail. Very rare. A jaký? Je to turbo, který je, já nevím, jak ti to ukázat. Je to takový... Češíte nápis! Inko! To nemáš, kámo. Jak se jmenuje, jak poznám, že je to very rare?
Nijak. Píšu to na tom itemu, když na to vlastně... Na jeden ne. Šo, tak to tam píše barevně very rare třeba. Nebo rare, nebo import, nebo black market a tak. Tak na to vlastně celkem dost rád. Tam jde, jak to státněte, ne? Co bych dal, co bych si dal, už nejsou Vánoce, takže tohle bude blbý. Já se nechám peníze, ty se mi líbí nejvíc. Jde vidět, že jsi zlatokopka. No ne, já si dám, jo, už vím, co si dám. Sněhuláka. Sněhuláka už mám. Hele, hoši, po tomhle bysme to vlastně mohli ukončit po týdla hře, protože už to trvá aspoň tak hodinku a půl, ne, tenhle ten stream. Hmm. Ale hrát budem dál. No však jo. Tak nevím. To je jako ty vole. Typek, profesionální hráč. Ale hala, kámo, já jo. Viděli jste ten bus někdo? Tak čumte. Já vím, já jsem to viděl. Ten je boží. Já jsem ho ještě neviděl, možná až dáš gola, tak ho uvidím. Mám přílepku! O, oh, tak ten to dobře dal. Já budu stát tady na tomhle místě. Jak to minul? Ty vole! Ne. To je škoda, skoro to byl gól a to Dario, tohle by byl gól, kdyby se Dario trošku líp našteloval, máme góla. A kdybych to já... Nemáme. Nemáme, prosím tě, já jsem to zachránil tím magnetem. No. Ale myslím jako, že bychom dali gólami. Před chvíli, kdybych já to nějak neposral, tak se proměním v týpka. Dario, vole! Sorry. Kreténe blbej, ale aspoň tam mám gól. Já mám asist, cože? Tak Dario se tím jo, toho nedotkol. No, Dario se tím toho nedotkol. Ale aspoň vidíte, jaký mám turbo. Mhm. Dobře jsem to dorazil. Jak se chválí. No jako... No to dobrý. Erwin, jak ty seš debil. To já nebyl. Oh, viděli jste to, on mě odrazil tou botou a já jsem se trefil do míče úplně silou. Dario. No. Ten Erwin. Ne! Dobrej sej. Navnadíme. Hop hop. I zapálí bol. Jede čajový noob. Čajový palec. Tak. Palátek. What the fuck? Já jsem se to takhle dotkl. A tam ty jsi to vlastně odrazil do mě. Ježiš. A kvůli tomu byl ten gol. Lol. Jízda palí bol. Pozor! Nemám boost, nemůžu tam být. Ne! Ty vole! Pozor! Dobrý, dobře! Nice, Erwin. Boží. No, tak tohle už nebylo moc boží. Já mám boost. Tak, týpku leď, ach jo, on mě odrazil. Ne, došel boost. Oh, to bylo, tyjo, ten týpek mě úplně, ten týpek to skoro dal. Ne, nedotýkej se toho! Ty jsi takovej hajzl, ty jsi taková nutka. Oni by to savely! Když se na to podíváš, vidíš, on tam jel, oni by to savely. Tak dobře, dobře, tohle ti uznávám, vidíš? Tohle máš štěstí. Tohle máš štěstí jedině. Ty zapali bol, co děláš? Jedu pro bus, nemáš zavazat. Ty vole! Ty vole, kdyby Dario tam aspoň zůstal. No jasný, ty vole. Ty vole, ty jsi viděl, že to tam poletí, ne? Ne, já jsem šel pro bus, já jsem to neměl namířený na míč. Tu, hlavě. Já teďka zůstanu vzadu.
palivo. Pokémon. Aha, ty se... Who's... Aha. Who's that Pokémon? Palivo. To. No, ty on měl přísavku. Palivo. Co nejvíc ve vzduchu to udržte, protože tam ten týpek má, jo, už nemá. Vidíte, tohle jsem udělal dobře. To jsem byl já, ale nevadí. Já vím, že jsem to, já jsem to frýznul totiž. No, já vím. Já jsem říkal, že by gol. Jsi to zakřiknul. Dobře, Dario. Já vím, díky, já někdo mě, aspoň někdo mě tady pochválí, aspoň někdo. Tento Yuku, jak tam projel, ne? A Duhuber má asistenci. Já si trošku sejvnu dozadu, pořádně. Hej kluci, já se to pokusím nějak sejvovat, Dario, můžeš jít. Okay. Ty víš moc dobře, jaký jsou moje sejvovací skilly. Já vím. Takže netrefíš ani Snorlaxe. Ne, trefí cokoliv, protože jeho skilly jsou fakt výborný, jako. A. Nechápu, co bych bez Ervina jako tady dělal, jako ty jeho savey jsou fakt neuvěřitelný. Kluci, mě se za chvíli vypije tablet. No počkej, to nemusíš říkat na streamu. Víš, že streamujeme pořád. Já vím, že streamujeme, ale já mám totiž dosranej to. Ne! Pačku. Skoro. Musel jsem to dorazit, když se podíváš, že by to tam nešlo. Já vím, to jsem aj viděl, to jsem doufal, že to dorazíte. Že já jsem ještě neviděl to Dariovo turbo. Já jo. Takový černý, jako Viktor GTA. Takový temný. Jo, kamo, to je takový Darkrai, ne, ty vole. Temnej Pokémon. Ne, to vlastně Voldemortovi chcánky, no. Spíš Paliho chcánky, ne. Voldemort si usral, tak... Jo, Ervine! Přeložím to, pojmenuji to líp. Mameška, jo, mameška. Pojmenuji to líp, Voldemort si usral. To je vtipný, ty vole. Ty vole, trep se. Dobrý, náš. Tak tipný ty vole, až mi z toho chlupy na zadku zčernaj, ty vole. Kmo, ty tam znásilňuješ víc, nebo? To bylo. Výfukem. Aspoň už víme, jak se znásilňuje auto, Kuba nám udělal na zhrnou tu ukázku. Bacha, jo, nemají šanci, musí dát 3 góly. Za tolik sekund. Prohráli, nevím, co řeší. Hej, pojďte ještě jednu hru a potom to už ukončíme, ne? OK. Rainbow na vás! Ty máš Rainbow, to je very rare, ne? To je come on. Další, no, come on Rocket Trail, takže Rocket Trail další. Uh-huh. Tak se pojďte odpojet. Tohle je taky pěkný, počkej, já se na ně chci taky kouknout, jo? Kluci, já se musím odpojit z party, já vám za chvíli zavolám. Proč? Aha, tak to je hodně pěkný, ale nechám si tenhle. Nedávejte zápas, to bude tak 5 sekund. Ok. Ne, 5 sekund ne, ale prostě chvilka. Leave party, exit game. Jak dlouho už streamujeme, Dario? Nevím. Smrkni. Nemůžu. Ty vole. Máš nejlepší Wi-Fi. Ty vole, ale chápu, že já to tam nemám zobrazení. Ne, to taky nemám zobrazení a právě mi volá, ježiš. Přijmu z to. Co zase? Mě volá, Ervin. Tak ať nevolá. Jo, tak přesvíme. Pervín. Brouček. Jsem tu. Ok. Už zapínám Rocket League. Preparing to Rocket League. Máš tam invite. Okej.
A tohle bude poslední hra a potom to ukončíme. To, že by bylo ideální, ej kluci, budem se snažit, jo? Já se výjimečně budu snažit, jo? Já jsem tady. Já se budu výjimečně snažit a jo. Shift plus tab, Kubo, pošle mi to prosím ještě jednou, mě to nedešlo. Nekouknu, jsem se řešil. Click to join. A můžeš nás připojit, pane okay. Kubánec. A co dáme ten Rambo? Čekaj, pojď něco. No jasně, pozdě, to můžeš klousnout, víš. Nemůžu. Jasně, že můžeš. Pšt. A když to je... Že... No a co? No. Jako, kdy... jako kdybys ty nelhal, že jsi v realitě bílej. Cože? Co to měleš ty kreténe? Takže z tohohle si můžete odvadnit, že dary, víte co? Bílej. No, právě jsem řík, právě naopak, právě ten opačnej. Aha, ok. No Kubo, ty radši nic neříkej, ty jsi bílej až. Jo no, ty vypadáš jak lední medvěd. No já bych to spíš přerovnal k papíru, ty kdyby jsi skočil do sněhu, tak ti tam neuvidíme, jak jsi bílej. No, kdyby na sobě nemělo oblečení. No jasně. To je urážka, ty vole, že se mě z toho chce brečet, vole. No tak proč nebrečíš? No, takže si říkám. No, to je inteligence, že jo, Kubo? Co děláš ty na peku, ty vole? Sorry, já myslel, že je to Kuba. Aha, ok, tak to jsi fakt bore. Kapohyš! Bacha na kapohyše, já ho odpalím do análního kakání. No, do tvýho análu. Bacha? Ty vole. On tam už letěl, tak jsem to trošku odpančnul. Hojo. Halamala, blablabla. Přísavka. Oh yeah, kikidi. To byl nádherný gól. No, ale celkem aj jo. Tak jako jsem zvyklý, že nic k tomu neřekne jako. Ty vole, tak když to bylo úplně obyčejný. Jako tohle jsou úplně obyčejný góly. No. Kamo, jsem nastavený na centru úplně. Teďka to týpek dorazí. Kdo to jako... frýznul, Dario? Ne, já měl sorry. Bytou. Sorry, a to bys projel, to bys úplně jasně projel. Bacha! X šéf! V pohodě, jo. Baby boss! Hej Kubo, já tě zabiju. Já bych to teďka odrazil úplně nádherně. Ty vole! Hej, proč mě tady vždycky vyžírají, když já na ten míč úplně letím nádherně? Nechce ten míč, ty jo. A může to dopadnout úplně královsky. Okay. Teď na hajzlu jsem já. Právě mám Ježka, no úplně zbytečně. Dario to zvyužil, dobře. Jako mně se to stává taky často, ale... O, dobře, Huber. On se jmenuje Huber. Tak ve hře jo. O příjmením! Kubo, já tě zabiju, co jsi tam dělal s tím? Ty, to frýznul, vole! Tak co děláš? Jsi to znasilnoval bránu, ty vole. Ty vole, ale... Jo, tak to... Tak to frýznul ve správný čas, ale na správném místě, zrovna, že to toho najel týp. Dara, proč jsi afoko? A tím nemyslím sebe. To neřeš, ty vole. Dobrý, nepotřebovali jsme ho, já jsem to nádherně udělal. Tomu jsi, ty vole, děláš si... Já mám zrovna přílepku, takže já bych to nějak savenul, kdyby to bylo o trošku pomalej. To umím taky, kde bych chtěl. Ale ty nechceš, to je ten problém. Právě. Tam takovýhle save byl i v save tutoriálu, nebo jak se to jmenuje. Jak to tam bylo?
Ne, bacha, bacha, bacha. Ne. Nic jsem nic. No. Já jsem měl sílu. Jsem viděl, no. To je noob. To je hajz. To je noob s rukavicou, no. Jako když jsme tohle někdo z nás někdy nepoužil, jako to použije každý. Třeba vždycky Kuba, můžu otravovat lidi, můžu otravovat, nebo jak to říkáš? Nás. Můžu trolit, můžu trolit. Co? A my z toho máme pochopit, že má rukavici, nebo nějakou dobrou trolit. Já můžu trolit. Já taky. Ne, ty vole, bacha, bacha, bacha. Neboj. Bacha. Aha, já jsem zrovna neměl sílu, když už jsem do toho narazil. Nervné, ještě se trefím. Čekám na centr před palibo, před bránkou. Dobře. Uch. To bylo vypočítané, to by tam stejně nešlo, ale nevadí. Šlo. Nešlo. A nemusíš tomu nic říkat, prostě to zachránilo, to je jedno. Erwe, to tvý retardovaný tornádo! Dario, dobře, no. To nebylo moje. Já, už jsem se opravil, už jsem řekl Dario. Já vím. Dario, co jsi to proved? Co? To je bacha! X šéf! Jo. To není moc dobrý šéf. Tak dobře toho hoši saveujete, no. Mhm, jasně, my to máme pak save, no, když jsme za ní. Mhm, jo. Kubo. Kubo, nechci nic říkat, my jsme se aspoň snažili. Jo. Tak když mě demolišli. Aha. A jak jsme to my měli? No ale co jsi dělal v tom nebi? Díval se na nás. No nic si nedělal. Dara to úplně mine, ty vole. Aha, aha. Já si těžnu za to. Aha, vole. Trp se! Ty seš... Ty vole, Dario. Rilly, Dario, rilly. Nedorazili to. Kurva s rilly, vole, drž hubu. Počkej, oni to tam dorazili rukavicí. Ale kdyby to tam možná, kdyby si s tímhle nemožná počkal, jak by to nebylo. Ach jo. Kapoši! Ty vole! Kubo! Dario! Děláte si za ně přesel! A vole, Dario je radši afk! Já nejsem afk, ty vole! Já jsem šel za váma! Ty vole, já jsem šel za váma! Do prděla, drž hubu! A potom jsem se jak měl otočit. Ty, ej, tohle asi nevyhrajem už, kluci. No, stejně, kdyby nedali gól. A kdyby ten týpek nebyl v té jejich bráně, tak bych dal góla. No Dario, víš, jak jsem říkal, že Erwin hraje líp, tak fakt hraje líp. Jo, já taky hraju líp než ty a Erwin taky. Aha. Hop. Taky nehraješ líp než já nebo Erwin. Ať nás aspoň neporazí o 6. Ať nás aspoň neporazí. Ej, ať ten mi spadne už na zem. Ne, ať ten spadne, udržte to ve vzduchu. No, tak už to. Teď tam Kuba je, ale prostě. Kapoši! Dám ještě jedno, mě ten Rocket League teďka začal bavit. Ne, kámo, víš, co by mě zajímalo? Mhm. Jestli, když se, počkej, takhle, oni si dají vlastňáka, ne, je úplně začátek nový hry, mm-hmm. Oni si dají vlastňáka, no. A my jsme třeba modří, nedotkneme se toho míče, jo, a oni to odrazí na naši půlku, jako přes nás, odrazí se to od naší zdi nad bránou, mm-hmm. Pak to proskáče do jejich brány, nikdo se to z našeho týmu nedotkne. Čí to bude gól? Nic tam nebude napsaný, bude tam napsaný jenom Blue Evans. Nebo Blue Goals, sorry. Ty
Ty to by se to už stalo, nebo co? A jo. Vážně. Jako... Stalo i nestalo. Tak pojďte, kluci. Ok, jdeme ještě jeden Rambo. Dario, co ti je? Nic. Já dobrý, já myslel, že jsi by posral mikrák. Tak když já ani nevím prostě, kde je můj mikrofon. Asi je, tady je! Aaaa, padá! Tak rád. Halo, kluci? Je tam někdo? Ne. Halo. Halo. No. Halo. Nedělej z nás debila. Hej, ty jsi nevážený dementi, ty vole, to jsou dementi, co tam zase dělají, ale to jim taky spadlo mikrát, nebo? Tak kreten. Je, už tě slyším. Počkejte. Že by to už vyhledalo. Zbývá jeden hráč, už joining. My už hrajeme ve velkým, počkejte, no já nejsem, já na takový krok nejsem připravený. Já jsem se neučil sám! Jo, dobře, Dario. Dobře. Dobře, Dario. Dario, víš, že pořád streamujeme, tak bys se zase mohl snažit. To ale bylo profesionální. Hej, ne, Kubo, vážně. Já nechápu, co urážíš. Dario se mnou bude souhlasit, že my dva jsme dohromady určitě nejlepší. Pětkrát lepší než ty. S tím, že Dario je třikrát a já dvakrát lepší než ty. Prostě neumíš to hrát, tu hru. Chápeš, prostě. Musíš se to naučit. Hlavně, že jsme na tebe. Hlavně, že, tohle... že jsem tohle, hlavně, že kdyby to nesejvil, tak je to zase můj gól, že? No, ale oni to sejvili, chápeš, prostě ty máš smůlu a ty to umíš hrát, ale proto, protože ty hraješ s náma a my jsme tak vysoký, tak dobří hráči, takže to vyhledává hrozně silný, takže to vyhledává hrozně silný hráče. A vlastně ty to nedáváš. Ne, kurva, víš, že pořád streamujeme, tak, jsem, tak, tak můžeš aspoň na chvilku přestat mít píčoviny. Děkuji. Ne, nemle pičoviny, mle pravdu. No, jo, že Dario, ty radši sklapně, jo. No. Dario je nejprofesionálnější hráč. No, dobrý, no. Strašně profesionální. Já se mě z toho chce brečet. No, ty máš co říkat, no. No jasně, vole, nevím, kdo si tady dal, kdo si tady dal vlastňáka, vole. To se stane ty? Každému, jestli to nevíš, jako, ale jako jo. Kubo, to... Kubo, to jsi byl ty, jo. No, jasně. No, jako? Já se aspoň z vás tady jedinej snažím. My se snažíme, ty nůbko. Jo, no ty nemáš góla. A ty vůbec nic neděláš. Ale mám víc pointů než ty. No co? No, takže je vidět, kdo tady něco dělá. No ty ne. Ale... Takže vůbec neznamená, když dáš 10 000 pointů. Jo, kámo, tak ty si říkáš profesionální hráč, tohle, když jsi byl profesionální hráč, tak to savneš. Uvidíš, jak si to nedal? Musíš vyskočit, chápeš? Musíš vyskočit. Já nechápu, proč se ten stream vždycky budoukat lidi, že takhle zvrhne. Vy mě prostě závidíte, že to prostě umím a hotovo. Jo, jasně, my máme to závidět, spíš ty, ne? Mám, vole. Ty nám spíš závidíš. No, moje slova. Ještě k tomu jsme roky, když téměř nikdy nestreamovali. Ale vždycky u Rocket League, mě jenom závidíte. Bože, na rozdíl od vás to aspoň trochu umím hrát. Ty máš to říkat, ty to umíš fakt skvěle hrát. No, ty jsi profesionál, nezdá se ti. No aspoň líp než ty, Dario, aspoň líp než ty. No, to bych neřekl. To bych neřekl. Jsme profesionální hráči, zatímco ty jsi utržek od mámy z boty. To je vtipný!
jsi takový to číslo, co tam píše máslo zdarma, neboli Butterfree. Bacha! Jo, a tohle byl jako jaký profesionál, Kubo? Když se podíváš, tak já jsem do něho narazil. No, no tak to jsi udělal hodně. To jsi udělal to hodně, jo. Kdybyste ani netrefil, tak držte hubu. Protože jsem po něm, protože jsem po něm nejel, vole. Ne, vůbec jsme se dva proletěli. Hej, ty vole, ti držte hubu, vole. Kreténi blbí. Ty máš to říkat. No, ty máš to říkat. Ty tady vůbec nic neděláš, my se tady fakt snažíme. No, my se tady snažíme prostě, mega. Ty to tady prostě všem kazíš. Kazíš to těm divákům. Kazíš to nám. A co je nejhorší. Kazíš to americký vládě, a.k.a. Donaldu Trumpovi. Hele hoši, tak jako serete si sami do pusy, jo? Jo, to známe. No, to ty taky, no, hodně často. Třeba, že seš lepší hráč než my, to je taky hodně velký sraní sám sobě do hluby. Pokud si myslíte, že mě to sere, tak mě to nesere. Protože já no. Vím, že mě závidíte. Jenom mě závidíte. Jo, Kubo, my ti fakt závidíme strašně moc. Dario! Kdybychom ti záviděli, tak bychom se snažili, a kdybychom se snažili, tak bychom se ti hnedka vyrovnali. Jasně. A my jsme se ti už dávno vyrovnali. Hopa! Víš co? Vidíš, jak jsem to teďka savenul? To ty bys nikdy nezvládl. Jo, kámo! Vidíš? Teďka jsem nás zachránil. Hlavně, že já mám za to aspoň clear ball, vole. Ale clear ball není safety, idiote. No ty si ale taky nemáš, vole, ty nemáš nic, tak drž hubu. No vidíš, teďka bych měl mít save za to, že jsem to takhle savenu. Aha. Pěkně, Ervine. Díky, aspoň někdo nemá inteligenci palibolu. No, no bohužel už má, ty a Dario. Ne, jenom ty, Kubo, ty máš trošku... My máme inteligenci palibolu, tak co máš ty? Dario, pokrát, kolik palibolů dohromady? Devět. To je inteligence 10 huberů, vole. No. Takže nula. Ne, dík. A i palibol se jim vyrovná, vole. Určitě. Když je to inteligence 10 huberů, tak vám nemusím říct, že... Inteligence 10 huberů rovná se nula. No. Okej, hele lidi, něco vám řeknu, jo? Týká se to osobního života, protože mě tady tyhle dva už serou, jaký jsou to kreténi. Takže, Dario se ve skutečnosti jmenuje Dario Džidžanovič. A je původem z Bosny a Ervin Bědy. Nejsem! Co? Jak to vyslovil, to je debil. Jak to vyslovil. A on se jmenuje Jakub Huber, ano, velmi nádherné jméno. Všichni mu říkají Hubert. Hubertus Palatus. Ne, Dario, vidíš tu souvislost? Hubertus Palatus. No, on je úplnej palát. Ale on se jmenuje skutečnosti... Darius Palatus, vole! Taky souvislost! Ty se jmenuješ ve skutečnosti Jakub Huber. Ano, máš brejle ještě k tomu, jsi úplně slepej, no. No a co? To je inteligence Jakuba Hubera, vole. Hej kluci, proti nám je Slowpoke, jako neměli jsme šance, vidíte to. Hele hoši, nechci nic říkat, ale pořád to jede živě. Ne, něco vám řeknu, víte jak se Kuba jmenuje doopravdy? Musíme to říct, Dario, víš co, už je správný čas. Jeho pravé jméno je Jakub Userdundžič, ano. To je vtipný, ty vole. A je původem z Džinjin Valley, což je na druhé straně země koule. Přišeli sem kvůli černožské válce. A tento sněhulák, kterého mám na anténě, jak si můžete povšimnout. Kubo, zaostři ho. To bylo... To vypadá... To, tento sněhulák
Organizuje celý Kubův život. Vidíte ten pedo úsměv? Ano. To je ode mě vše. S Bohem. No, můžeš ukončit stream. Jo, jinak všichni si přidejte Daria na Skype a otravujte ho, jo? Jeho Skype je Renix 131. Jo? A Jakub je jako Jakub Huber, jo? Protože se všichni přidejte Jakuba Hubera. Kluci, víte, co je blbost? Že vy to nemusíte přijímat, vy inteligenti. Prostě dáte odmítnout žádost. No jasně, ale tak co? A kolik lidí se vás přidá? 23? Kdybys řekl třeba, vole, kdybys řekl Jirkův Králův Skype, tak to by bylo o hodně větší žádost. Nebo prostě nějakého jiného youtubera. Ale 23 lidí, z toho většina se na tenhle stream ani nedívá. Největší problémátor je tady Dario. Takový ti, co mají inteligence, Jak dlouho bude ten stream ještě trvat? No ještě dlouho. Kluci, takový ti, co mají inteligence, šišky, zdravíme Lextroxe, ale... Chudák, ty vole. Jeho CSGO skilly nejsou jako úplně... Teďka váže k tématu, vy si vážně myslíte, jo, Kuba to zapl, tak jdeme hrát ve velkým. Když tak zdravíme, tak se do videa, jestli se na to díváš, tak vážně, ale vážně. Máš inteligenci, šišky. No jako Dexroxovi, jak se tomu říká, reflexy level želba, jo, jako. Reflexy palibol. Zdravíme Dextroxe do videa, máme tě rádi, jsi náš kamarád. Jsi náš šiškovej kamarád. Když tady v Skype mám šišku jako ovoce, nejraději. CZC, tečka, daj nám góla, sakra. Co? Jo, nedaj, protože tady to du Huber ubránil. A teďka, kámo, všichni si napište, nebo kdo se bude dívat na tohle, napište si do YouTube DexRox.sk, jo, a koněte se na jeho speciál z CSK. Ten byl libovej, kámo, všichni tam dávají lajky za jeho skill, dobrý skill, kámo. Neříkej, vole, jeden skill. Všichni tam běžte zhejtovat, protože to krete. Ani mluvit neumí, on prostě neumí vůbec tu tvorbu. A sobě se načítoval pomocí přátel, kdybyste se ptali. Cože? Jo, třeba pomocí nás, jako on nám řekl, že nás zabije, prostě že nás začne píchat. jestli mu nedáme... Diamantovým mečem z Minecraftu. Ten má koupenej, nebo CS-ko nožíkem. Ten má taky, já vypadám. Československo má talent Vladimír Šaško. Já ti mám na YouTube. Československo má talent. Vladimír Ježek, ne vole. Nebo Československo má talent Vadík Raketka. Vadík Raketka? Vadík, jakože Vadím. Vladík, ne? Ne, kámo, Československo má talent Dextrox, on by tam pustil svoje video z CSK, tak, ne? Teďka zahájíme podporu youtuberů, takže podpoříme nějaký menší youtuberi, takže PewDiePie. Tak skopneme se na tvou tvorbu. No, PewDiePie moc lidí nezná, jo, jako. Američan, fuj, dislike. Nelíbí se mi odběr, nedávám, ale... Hele, zpátky k tématu, takže k retardovanému Dexroxovi. Sorry. Takže k retardovanému Dexroxovi. Hele, pokud se podíváte na jeho video, první co uslyšíte je... Kickej hlas, to za prvé. No, kickej zas tak ne. Ale vůbec. Úplně takový chrapavej, nebo jak... Neumí vyslovovat.
Když mi řeknete mistr Yoda, tak já vám na to odpoví. Omlouvám se, já jsem asi blbej. Ale co je to mistr Yodu? Tak, jak si to píši do prdele? Dexrox.sk. Ono mi to nic nevyhledalo, kurva. Musíš tam na pomočku. Já vím. Nebo kluci, jako já vám dám otázku. Jo. Co se stane, když mu řeknete, nezvládáš větnou stavbu? Nevím. Zeptá se vás na otázku, co je to větná svatba. Svatba. OK. Kde mám Dexrox, jak je jeho kanál? Dej mu disodběr. On dám odběr, protože je to můj oblíbený youtuber a jeho tvorba se mi fakt jako líbí. Já tam úplně vidím, jak tam Dario píše, hashtag hejtujem ti na streamu. Jo, už mi to vyhledalo bez toho s... Takže pozvánka na Pluginkraft, jo. To je stream jako? Doufám, že ne. Ježiš, co to je? Ten týpek natáčí v 5 FPS-kách. Cože? No, on vole, má komputy, vole, od babičky, vole, ještě. Hraje, ten Minecraft hraje, vole, na starý Nokia. Já nechápu prostě. Většina našich diváků. No, mimozemšťan mě přišel navštívit. Dobrý, už odešel. Ale víte, co je zajímavý, že ten Dexrox má prostě víc odběratelů, ale má o hodně méně zhlédnutí než právě. Kluci, víte, co je blbý? No. A počkejte, že prostě nasledujou prostě diváci, co mají inteligenci brambory. Zdravíme Palibo. Zdravíme. Dovolá. Já jsem si myslel, že to ten Dexrox, vole. Mě taky někdo volá. No ale to je to. To je minulá skupina, jak jsme měli. A to kdo volá? Viktor, ne? Viktor, ne. Já si počkám, až to půjde. Omlouvám se, volal mi jeden pán. Kde je Viktor? Kdo přidá Viktora? Ježiši, vy jste dementi, ty vole. Jaký pokřitý Viktora, on nám chce něco říct. On se dívá na ten stream, ne, ty vole. Asi, já nevím, on nám chce něco říct. Tak počkej, tak já ho předám. Palibol, ta. Pomog Erwine, nekecej hovadiny od Kovyho. Ale kámo. Jaký týpek to napsal, jako jo? Do chatu, Omog Erwine, nekecej hovadiny. Od Kovyho. Cože? Jaký týpek to napsal teďka? Haló? A co jsem řekl od Kovyho? Hej týpku, ty co jsi to napsal, napiš tam, já nevím, co jsem řekl od Kovyho, jestli jo, tak se omlouvám. Hej a týpek, jakože Dexrox streamuje jo, streamuje 5 minut a z toho půlka toho streamu je obrázek, začneme živě a teď se dívám na stream, který má jenom začínáme v 16.20. Co je? Ne, fakt, před 4 dny 10 zhlédnutí. Pocha, tref, no, před 4 dny má 10 zhlédnutí, no. To já mám, vole, teďka na streamě za 4 dny, vole, 50 zhlédnutí. Což frajer, vole, Dexroxy. Krásné načinování odběratelé, vole. Jak říkal Darking Dra, vole, fakt, tvoje zhlédnutí jsou na píču. Fakt, že jo. Inteligence prambory jako ty sám. Jo, tak jo, napište si všichni do YouTube a podpořte teďka bez prdele Darking Drew, je to náš kamarád, který jsme se dřív neměli úplně v lásce, jo. Ale teďka... Když jsme se milovali. Ale teďka Dexrox se úplně přesně vystihlo. Hej Dario, podívej se na ten stream, nenapsal náhodou. Hej týpku, jestli se na to díváš, já nevím, no, jako co jsem... On nenapsal, ten týpek napsal, vy znáte Dexroxe, já jsem napsal, jo, malá rakovinka, on. Dobré videjko, dávám like a odběr. A kdo je Pamiš? Viktore? No. No Viktore, tak co jsi k nám chtěl říct? Ale ne, já jsem se připojil do skupiny. Jaký Pamiš ty? My tady roustíme. Viktore, můžeš se dívat na tom live streamu? Já se tady hádám s nějakým týpkem. Ne, nebo nehádám, prostě nějak, víš co mi napsal nějaký týpek? Ne. Erwin neměl hovadiny od Kovyho. Hej, Dario neodepsal ten týpek? Jo,
Jo, odepsal. Dobré videjko, dávám like a odběr, a kde je Pamiš? To napsal ten typ. Ale hoši, to je kámoš, jo. Kdo? Kdo je? Nepřivolal. Že všechny rakoviny v jednom? Jo. On se mi, ty ho znáš jako, že je motkaň. Ej, víte, kdo to je, to jsem já. Toho. Jak jste ho roustili? Hej, víš, že to všechny rakoviny v jednom, že jsem to já. Ty jsi noob. Na to ti nebudu ani odpovídat, ty vůbec, jsi kokot. A ty jsi taky všechny mám rád baránky, tak co? Já nejsem mám rád baránky. Ne, vůbec, jenom, že jsi mi to nepsal, to je kámoš. Hele, hoši, myslím, že to teďka ukončíme, pokud se vám stream líbil, nezapomněte.